Vodní akvakomplex je největším venkovním a vnitřním komplexem bazénů ve střední Evropě. Nachází se v severní části Budapešti. Z centra je snadno dosažitelný. Nabízí 17 bazénů včetně 25 metrů plaveckého, surfovacího, zážitkových bazénů a bazénů s vlnami, výřivky, 3-metrová potápěčská věž, 6 gigantických tobogánů i dětských skluzavek. Moderní hotel Ramada Resort nabízí vynikající služby a je součástí tematického aquaparku.